Máme pán zdar samoštěnského z domu do Žilíka. Dneska jsem se už odhalil, jo, vidíte. A tady jsem spojil s Adelkou, mou sestrou. Čau, čau. A jsem tady na zahradě, vidíte. Jo, a dneska nevím, co budu dělat. Já vůbec nevím, lidi, co bychom jak mohli dělat. Lidi, takže jsem se rozhodl, že zkusím. Jo. A nevím, jestli to zvládne. Jo, na klidi skočím s mobilem, jo. Vidíte, z tohohle budu skákat. Stejte studny, jo. Ale to trošku se bojím. Je to sice málo, ale jen to zkusím. Dobré, jo. Lidi, to nebylo nic moc, jako. Že? A teda Adélku. Nevím, že to moc vidíte. Takže budu tady třeba usoukávat tyhle pampelišky. Jo, tady je hrozně moc. Tak jo, tady jde auto, ale nevím, co budeme znova dělat. Lidi, já jsem se rozhodl, že si zkusíme zamaskovat, takže počkat. Lidi, a dokud teď se nedívej, zavři si oči. Dobrý, nepodvádí jak to okamžitě. A už můžeš, schválně se jsme splnili. Na splnutí. Na splnutí musíme splnout. A lidi, splynuli jsme na minutu asi. Ale dobrý, podívám se na hodinky, kolik je. Jumpe luxusní hodinky. 21. No to bychom ještě něco mohli stihnout. Teď ty zavřu oči. Tak. Teď ty. Můžu? Takže otevírám oči a zatím tady nic nevidím. Počkat, na tom nic není. Zkusím se podívat sem. Vidíte to? Tady nic není. Zkusíme se podívat semka. Jestli tady něco je. No. A dokonám tě. To je skečená. To mě ani nenapadlo, jestli mě vidíte. Už mu to v noci, jo, jak. To mě skoro nenašlo. Tak lidi, jestli vidíte, jak vypadám, tak pojď, jo. Jak, jestli to vidí, jo. Všichni, kdo to po mně chtěli, tak aspoň jsem splnil čelem. Takže, pojď. A lidi tady je celý svět hezký. No jako ne. A proč? Protože. Nevypl. Já nevím, co můžeme znovu dělat.